dáme cenu. Vítajte domáci, aj přes polni. Vítajte páni muzikanti. Naša krajovaná děvčata. I celá krajovaná chaso. Krásné počasí přilákalo poslední neděli v září do Dolních Bojanovic spousty návštěvníků, kteří sem přijeli obdivovat nádherné kroje a folklorní zvyky spjaté se zdejšími krojovými hody. Ty se tu odehrávají na svatého Václava, jemuž je zasvěcen místní kostel. Právě u něj se také po požehnání schází krojovaná chasa, která se pak průvodem vydává pro druhého stárka. A veselo pořádně, co oni neměli hodí! Veselo chasa! Stárek vyjde z baráku, přivítá všech chorovaných, všech, co tam jsou. A následně odverbuje a jde tancem poděkovat své mamce, babičce, rodině za to, že jim pomáhali při chystání hodů, žehlení krojů, košel, zašívání roztrhaných košel a tak. A první se jde pro druhého a pak pro prvního. Pak se jde slavnostně průvodem pod zelené, kde se následně tancuje, verbuje, pije a raduje z hodu. Stárci objednali pěkné počasí, jak říkali, to takové vymodlené, jako díky za to, že vlastně po dvou letech ty hody máme, protože loni na poslední chvilku jsme ty hody museli díky pandemii COVID zrušit, díky opatřením, takže o to víc si to snad užijeme. Letošní návštěvnost je opravdu úžasná, bývá to tak pravidlem každý rok. Ovlivňuje to právě to počasí. Ale je pravda, že celkem tady určitě v neděli bývá návštěvnost velká. Poté, co se chasa přemístí pod zelené, si tu zatančí a přivítá všechny hosty. Odpoledne pak začínají přijíždět přes polní. Očekáváme jich s otevřenou náručí a s pohárkama. Nejen, že letošní hody přilákaly spousty příznivců folkloru, ale velké účasti se těšil i samotný průvod. Letos se ho zúčastnilo 57 krojovaných párů. V Dolních Bojanovicích je zkrátka folklor živý a dodržují se zde také zvyky spjaté s volbou stárka. U nás stárka volíme na svátek svatého Štěpána a zatím každoročně bere se to jako taková čest i pro tu rodinu, což určitě je, kromě těch obrovských starostí, co to sebou přináší. Máme 4 stárky a na nový rok se volí 2 stárky, děvčata. A na hody se teda jde průvodem pro druhého stárka, potom pro prvního stárka, jak jste dneska měli možnost vidět, a potom už tady pokračuje to hodové veselí.